Vlastně byl to můj první gól ligovej na stejnou branku, vlastně, na kterou jsem dal i gól proti Hradci. Jsem za něho strašně rád, protože nám to dalo vedení 1-0. Naštěstí nám to tam padlo, Flaška mě krásně trefil z přímáku. Nevím, jestli to byla nacvičená situace, ale myslím si, že takhle se to má kopnout a pak už je to vlastně nelehký, ale pak už je to otázka toho, jestli to trefím nebo ne. Já jsem tam naštěstí byl úplně sám a i když byla celá volná brána, golman byl na přední tyči, tak jsem mu to procíl mezi nohama a tak se štěstím mi to tam trošku padlo. Vlastně zápas se nevyvíjel úplně jednoduše, protože Karviná hrála strašně, strašně jednoduše. Nakopávali dlouhý balóny, snažili se to sklepávat pod sebe. My jsme tam se Zjem a s Pazdym s Flaškou měli strašně moc práce. Bylo to náročné pro střední záložníky, protože museli sbírat odražený balóny. Popřípadě, když bychom ten souboj prohráli, tak museli ještě zajišťovat. Naštěstí druhý gól nám to Flaška krásně trefil. Zkouší to i na tréninku, padá mu to tam, jsem strašně rád, že mu to tam padlo, my jsme se uklidnili. Pak sice trošku Karviná začala hrát fotbal, ale naštěstí jsme je do ničeho nepustili a na konci už padl můj druhý gol v zápase, na který Dame Diop ukazoval, že já jdu na přední, říkal mi to, pak už se to jenom hezky koplo a já jsem si to našel. Můj první gól bych chtěl věnovat mojí přítelkyni, která mě strašně moc podporuje a jí za to strašně moc děkuju. Před sezónou ani v půlce podzimu bych si tohle ještě nedokázal představit, že vlastně budu hrát v základu za Baník, i když jsem tajně doufal, že už by ta šance mohla přijít. Naštěstí přišla a já ji chci prostě využít tak, abych tam nikoho nepustil.